Ahoj lidi, jo, natáčím, dobrý. Tak, jako opět se mi prostě natáčení a no, takže jsem si vytvořil svět tady a jdem na to. Tak honem, jelej. Jinak mám druhý kanál, když tak se na něj podívejte, to je Tomáš Leskovec, ale určitě dávejte odběry, jinak nebudou další videjka. Protože videjka určitě jsou dobrý, ne? Doufám, že se vám líbí, ty vole. Pardon, že budu mluvit prostě, protože občas mě štve mobil. Ale občas, když to stihne, když to stihne, tak se to možná i vypípne, takže se neobávejte, že budou sprostý moc videa. Jinak nevím, jestli někdy zahraju si s kámošem nebo s někým jiným na mulťák. Protože skoro kámošové vůbec nemají Minecrafty. Mám jenom 2 kámoše, který mají Minecrafty, ale moc nechtějí natáčet. Tyjo, krávička. No, kdyby to místo to jela ovce. Krávy nepotřebuju. Tak. Kde máme nějaký místo? Roviny potřebuju hlavně. Protože ten hrad, já jsem, než se mi pokadí prostě než se mi postut video, tak tak mi to přišlo divný. Proč? Prostě teda divný. Jakoby nelíbilo se mi to, protože jsem už říkal, že si někdy postavím hrad. Tak právě tady v té sérii možná, že bude hrát. Tak bude asi 10 dílů, možná i míň, protože já moc nemám čas na natáčený. Já spíš rád běhám venku s kámošema, hraju si. No jako nějaký jiný lidi, který prostě... Ale tady je uhlí. To se mi velice hodí, takže já si natěžím dřevo. Možná, že až budu někdy, tak si možná na to založím, teda nezaložím, budu natáčet buď na Tomáš Leskovec, nebo Tom Leskovec, cokoliv si tam napište, ale když tam napíšete Tom Leskovec, tak to je právě tento kanál, a ten druhý, to je Tomáš Leskovec. No, je hezký, že se nám, mně se strašně líbí, že se nám asi stmívá, nebo ne? Čekaj, tady je slunce, to nejde vidět. Jinak proč takhle vypadá uhlí a tak dále? Vy si všichni myslíte, tohle je ten blbej, jak se to jmenuje, Worldcraft není. Tohle je Crafting and Building. No, je to prostě Crafting and Building. Kamarádi to potvrdí, ale ty vám to nemůžou potvrdit, protože jsou někde v prtut. No, takže... co jsem to chtěl vyrobit? Krumpik. Tak si vyrobíme možná sekírku. Vytěžíme si to uhlí. Tak já se takhle šoupnu na židli. Hop. Tak vytěžíme si tady to uhlí. Jinak co budu dělat? Až budu mít 10 000 odběratelů, bude nějaká určitě mapa za 10 000 odběratelů. Nebo bude prostě něco dobrýho, co jsem třeba postavil. Nebo něco, možná, že to ani nebude z Minecraftu. Možná, že to budou nějaká challenge, taky můžou být. Ale já nevím, s kým to budu dělat challenge, protože nemám skoro tady žádný poblíž ty, co by se mnou chtěli natáčet. Bez bráchou ne, ten je slepej. Tak, slepej ne, ale nevědomý, ano.
Takhle to mám říkat. Parádní uhlíčko, uhlí. To víte, uhlí není nikdy dost, takže já ho pokaždý těžím. Je to nutný, já vím, a potřebujeme i kobl, protože nahrát, víte kolik koblu budu potřebovat nahrát, to bude hrozný. Koukejte, hodně moc. Takže já jdu kopat a kopat. Je tady jiný kobl, ten kobl vypadá, vidíte, když to takhle přepnu, tak tady je cobblestone, vlastně tady se vám tady objeví cobblestone a on takhle vypadá cobblestone, fakt jako, to fakt opravili dobře, že ten hrad bude i vypadat dobře. No, když nejsem moc dobrý stavitel. Nebo víte co, já bych se zabydlil tady. Když už tady kopem takhle, tak bychom se mohli i tady zabydlit, ale nezabydlíme. Protože nemůžeme. My musíme najít ovce hlavně. To je nejhlavnější, co teď musím udělat. No, tak já si nechám tady ten krumpáč jen tak, když tak ho někdy spálím. Vezmu si kamennou sekyrku. Ty vole. A kam mi spadla? Nikam. Protože jsem ji ani nedostal. Nevím proč. Kurník, opravte to. Tak. Parádní kamenná sekírka a my běžíme na strom. Tady parádní nějaký. Doufám, že to není creeper strom, ale je to creeper strom. Jinak creeper strom není prostý slovo, je to jenom takový zvláštní strom, který má takhle i do stran, jo, do stran listy. Vidíte, tam máme třeba příklad creeper stromu, jo, tam, kde ukazuje ten kroužek. Tak jo. Nebudu si stávat módy, protože do tohle Minecraftu ani nejdou módy, bohužel. Taky bych se asi rád stahoval, hele, to je creeper strom. Ne, já kopu creeper strom. Kurňa. Tak. Schválně, jestli tady máme ještě nějaký větve okolo. Protože pokud nepokásíte všechny větve, tak jste v prčicích, protože větve se... Ty vole, co to bylo? Aha. Se skočilo nebo co? Protože ty větve... Ježišmarja. Ty větve budou opadávat, nebudou opadávat, víte? No, takže... půjdem dolů, nahoru dolů a budu natáčet zhruba 50 minut, teda 15 minut, protože mě YouTube víc nedovolí. Prostě nevím proč, ale nedovolí mi to prostě. YouTube mi to nechce povolit. Nebo prostě, když jsem jednou natáčel 20-minutový, tak mi to řeklo, musíte natáčet jen do 15 minut, nebo nějak tak prostě. Nevím, taky to opravte. Jak můžou natáčet nevinný lidi, který nemají prostě, nebo chtějí natáčet třeba 30-minutový videa, nechtějí nic stříhat a takhle, tak to taky opravte, to je totálně hrozný. Hele, máme docela dost dřeva. Já tady kecám, těžím. A mám 33, možná i víc budu mít. Jo, 36 třeba. Páně, jestli to je pravda. Tak, vrátíme se ke krafťáku. Bože. Vidíte? Tady jsem pokácel creeperstrom a z toho padají takovýhle vlastně saplingy, oak sapling. To je oak, to je, myslím, že jabloň nebo dub, já teď nevím. Dub, myslím. Jo, dub. No, takže asi tady vezmu. Hele, ovce. Se mi líbí, když tady bude ještě jedna. Tak máme štěstí. Hej. Neutíkej, neboj, já ti nic neudělám. Všechno se ti může stát. Hele, další ovce. Kurňa, proč tady ta ovce? Prosím, vyrost. Musíš vyrost. Jinak tvojí maminka bude
chcíplá. Tak. Musíš vyrost. No, máme 10 minut při natáčení, takže já asi počkám, než tady ta pitomá ovce vyroste. Dělej, rost, tak budeš růst. Nekoukej na mě. Máš divný obličej, víš. Ano, vyrost. Musíš vyrůst, no. Hele, já tady zasadím pár soplingů takhle. No a počkám, až ty vyrosteš. Jinak tě pokácím sekírkou. Si ji nebojíš, jo? Tohle je smrtelná. Ta zabila tvojího tatínka, nebo co to byla, babička, nebo co? Tak bude to... Co? No. Tebe taky potřebuju. Díky. No, to je hezký. 11 sekund. Pig. Tamhle je pan Pigík. Hogi. Co já řeknu vám, nejsem zas takový na Minecraft. Jako ve škole mi říkají občas, ty taky občas gameplay, ne, ale natáčím jenom jednou za čas. Takže, když nebudou lajky, dislajky a odběry, hlavně odběry dávejte, tak když nebudou odběry, nebudou videa. Rozumíte mi? Tak jo. Potřebuji najít další ovečky. A víte co, já nebudu čekat na tadyto prtě, než vyroste a kouknu se po rozhlídnu se tady po okolí. Asi vidíte hovno, já taky. No, a paráda, tady je voda. V ní je jeskyně, pokud vím. Ovce! To je pigík, ale bez tak ho musím zabít. Protože to je povinný. Hele, takhle vypadá slanina. Ježíš Majra, tak půjdeš? Bude to? Halo, paní ovečko, bude to? No, asi ne. Tak já se s váma asi nebudu loučit, budu stavět barák. Takže já to vystříhnu a až budu mít barák, tak to zase zapnu. Takže šmik. Tak joli, takže jsem zase tady a já si jdu právě vykraftit meč a místo styku si ho hodím. Bohužel je furt tma, asi jsem to postavil hodně rychle. Je to takovej pidi barák. Takhle vypadá. Prostě normální mikrostavba. A pak by jsem se chystal někde tady po tom světě postavit hrad. Bohužel z malých ovcí nepadá vlna, to je blbý. Protože právě si jdu odskočit, takže jestli počkáte zase, tak já to zase vystříhnu. Tak ahoj. Šmiky. Tak jo, takže jsem zase tady. A kam nám zmizela ta ovečka? Jenom já jsem šel takhle na... To vás nemusí zajímat, to je moje věc. Kam nám mohla zmizet, teď daleko nemůže být. Teď tam bylo jenom 10 minut, nebo ani ne 3 minuty. Na 3 minuty si odskočíte a ovce vám někam uteče. No pokud je malá, tak ji moc nenajde. Hej, jestli si myslím, že to je ono, tak jsem dobrý. Yes! Tak pojď sem. Ču. Já ti nic neudělám, tak. Hele, počkat, že by... Aha, myslím, že to je hnědá ovce. Takže máme 3 vlny, takže my si uděláme postel a šel by sem nějaký ten matroš těžit, protože na hrad budeme potřebovat opravdu hodně moc kamene. Takže
jsem se připravil, že budu potřebovat hodně kamene. Takže teď to můžu dělat přes okno, že jo, takhle. Teď můžu craftit přes okno, no. Tak. Kam si ji prdem, že třeba někam tamhle. Takhle, no, ke dveřím sice jsem to nechtěl, ale nevadí. No, jako vadí, jo. Takže kam jí prdnem? Já bych jí prdnul plácnem sem, no. Takže jdeme dolů. A tady máme naší těžírnu. Tady. Hop. Tak jo, nevím, kdy si zapnu monstra, protože nechci, bojím se a hlavně prostě nechci. A takový ty zombíky, creepery a takhle. Tak jo. Potřebujeme fakt hodně moc cobblestoneu. Já už natáčím 16 minut, takže já bych to ukončil. Ahoj.